Okno přenosu položek do rozpočtu slouží k zadání množství, případně k nastavení dalších parametrů přenášených položek. Podle toho, jaký typ položek přenášíme, otevře se požadované okno. Pro zjednodušení vkládání položek do rozpočtu stačí zadat množství a stisknout klávesu Enter. Tím se provede vlastní přenesení položky do rozpočtu a můžeme pokračovat v hlavním okně výběrem další položky. V titulku okna přenosu do rozpočtu je název přenášené položky. Před textem je ikona položky, která signalizuje, zda se jedná o práci, materiál, dodávku nebo položku hodinové zúčtovací sazby. Najednou můžeme přenášet více označených položek. Za názvem je informace, kolikátá přenášená položka to je. V pravém horním rohu okna je zadání množství do rozpočtu. Pod množstvím je možnost volby, zda převzít skupiny. Zaškrtnutím bude přenášená položka vložena do stejné struktury členění jako místo, odkud je vkládána. Pokud volba zaškrtnutá není, bude přenášená položka vložena do hlavní větvičky ceníku. Ve spodní části okna je detail přenášené položky, kde můžeme její údaje měnit. Změna těchto údajů platí pouze v rozpočtu, do kterého je položka přenášena. Zde můžeme upravit veškeré informace položky. Je to katalogové číslo, jednotková cena, výše sazby daně z přidané hodnoty položky v tomto rozpočtu a název položky. Pokud chceme provedené změny uložit k položce do ceníku v hlavním okně, provedeme to stiskem tlačítka Aktualizace ceníku. Po stisku tlačítka OK program provede přenos aktuální položky HZS do rozpočtu. Tlačítko OK vše umožňuje zadávat násobky aktuálního množství. Lze tak do rozpočtu skládat předem definované komplety v požadovaném množství z jiného rozpočtu nebo dokladu. Po stisku tlačítka OK vše se program zeptá na násobky původního množství, kterým jsou všechny položky ve frontě přepočteny. Tlačítkem Další bude aktuální položka HZS přeskočena a okno přenosu do rozpočtu se zavře nebo opětovně otevře pro další přenášenou položku, pokud jich bylo pro přenos označeno více. Tlačítkem Storno se okno uzavře bez přenosu aktuální položky i dalších ve frontě.